Co tady vůbec jdem? Valmés, Biskupice, Šumburg. To je pěkný, na začátek. Ale 2.41,1, jo, Venza Pech, Ford Focus VRC. To dáme, ne? Na pohodu. Tři, dva, jedna, jeď, rovně, 250. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš. Pravá 2, zúží, levá 2. Do pravá 1, 50. Jsem to rozbil dřív než Falko ještě. Levý vracák, pravá 2, stop. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 50. Pravá 3, 120, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 140. No a teď tím, jak mě to tady to, na tom pravém monitoru, víš, na tom třetím monitoru mi to tady zkresluje, tak pravá napravo, jedna, víš. 200. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš. Pravá 2, zúží. Levá 2. Do pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 80. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 60. Pravá 3, 120, bacha. Drž se vlevo. Retarder zleva, 150. Pravá 1, 200. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 2, zúží. Levá 2, do. Pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 80. Bacha, drž se vlevo, pravá 4, zúží, do, utáhne, levá 2, otevře, utáhne, 50. Já s tím jedu jak s autobusem normálně. Drž se vlevo, pravá 2, levý vracák. Za cílem, dobrý. Motion křeslo. Jako, že mám křeslo a můžu se na něm hejbat. Takže to je jako motion křeslo. No, taková blbá chyba na takový trati, kterou mám vlastně naježděnou a měla by být pro mě jednoduchá. Klasika, no. Ale jsem před Falkem pořád aspoň o necelou vteřinu. Aspoň něco, dílčí úspěch. Hm. 18 vteřin jsem ztratil, no. Na Vrabčáka 16. Šlofa už řádí, no už. Máslo už je fakci.
Máš to nalítané jak Verkaj? Nemám, nemám. Verkaj mám víc nalítaný. Ale tohle má jako... Vlastně jako skoro jo, no. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá dva, 120. Pravá pět, nezeš, brzda, bacha, klouže, levá dva. Prčic, my se spříčili pedály. Budu muset narovnat. Levý vracák, 200. Retarder zprava. Dobrý, no. Děláš si prdel. Jsem se zasek normálně na tom. Vaříme. No, ještě, že je to jenom dva kiláky, do prčic. Skok, 70. Levý vracák, pravá dva, otevře, utáhne, do, levý vracák, 200. A to jsem chtěl tohohle šnejka vyhrát, no. Pravá pět, neřeš, bacha, klouže, levá dva. Pravá tři. Levý vracák, 200. Retarder zprava. Skok, 80. Levý vracák. Pravá dva, otevře, utáhne, do. Levý vracák, 200. Pravá pět, neřeš, rovně. Levá čtyři. Cíl. O, jak jsem krásně sedmej, dělám tam společnost Serounovi na konci. Budu muset hlavně vyměnit tu pumpu. Kde je Štěpán Lightman? Ne, tyjo, nevím, Štěpán Lightman, nevím, kdo je. Čumburka, ten už je zase teda na suchu, jo. Jo, já si musím upravit ty pedály. Moment. Jo. Kabel. Táni. Tak dobrý. Servisní zóna provedená. Můžeme jet pozdravit Valdu do Šumburku. Šumburk je jako pěkná RZ, ale těžká na zvládnutí.
3, 2, 1, jeď, 50, levá mírná, do, pravá 5, nezeš, 40, levá 4, dlouhá, levá 5, dlouhá, utáhne, 30, pravá 3, dlouhá, utáhne vracák. Stop. Pravá 6, 30, pravá 1, řízí. Levá 2, řízí, pravá 2, řízí, 60, levá mírná, 80, pravá 4, řízí, 50, levá 5, horizont, 60, pravá 5, dlouhá, horizont, přes horizont, do, pravá 4, krátká, neřeš, 120, brzda, přes horizont, 50, levý vracák. Co to děláš? Pravá 4, do, levá 4, řízní, krátká, 50, levá 4, 100, drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 5, 70, pravá 3, řízní, 80, levá 6, 30, levá 5, kope, 30, pravá 6, levá mírná, 40, pravá 5, řízní, do, levá 5, 80, levá 2, 140, levá 4, 60, pravá 5, 50, pravá 5, 80, přes horizont, 40, levá 6, 50, pravá 2, 80, pravá 1, kope, odboč, 140, levá 3, 50, levá 4, krátká, brzda, do, pravá 2, utáhne, 80. Levá 5, 40, levá 1, 50. Pravá mírná, 70. Pravá 4, 40, levá 6, 40. Levá 6, 50. Pravá 5, 140. Levá 3, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne, 40. Levá 4, 180. Levá 5, 70. Levá mírná, 200. Pravá mírná, 160. Retarder zprava, 100. Pravá 3, 160. Levá 5, krátká, 50. Levá 1, neřeš, most, utáhne, 120. Pravá 2, hodně krátká, 70. Levá 1, dlouhá, neřeš, utáhne, most, 70. Levá mírná, hodně krátká, do, pravá 2, horizont, rovně, 40, levá 3, hodně utáhne, levá 6, 30, pravá 3, 60, pravá 4, utáhne 1, hned, levý vracák, těžká, 80, levá mírná, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne 2, neřeš, 30, levý vracák, 30, přes horizont, do, pravá 1, utáhne, 30, levá 5, dlouhá, 70, pravá 3, krátká, pravá 6, utáhne 3, do, levý vracák, 80. Levá 3, 40, pravá 4, dlouhá, drž se vpravo, horizont, utáhne, 30. Levá 4, utáhne, 180. Levá 5, 70. Levá 4, 40.
levá 6, 60, pravá 5, 100, pravá 3, 250. Levá 5, krátká, 50, pravá 5, nezeš, hodně krátká, 60, levá 6, utáhne, 40, pravá 4, hodně krátká, 180. Kope, do, levá 4, 30, levá 5, zúží, do, pravá 4, dlouhá, 70. Pravá 1, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, 150. Levá 5, řízí, 120. Levá 3, řízí, 60. Levá mírná, 80. Ne. Tady si musím dát tu hlášku řízní dopryč. Protože to tam vždycky říznu zbytečně přes tu levou stranu a chytnu se tam prostě o pneumatiku nebo něco a otočí mě to zbytečně. Levá mírná, 180. Pravá 2, dlouhá, 80. Pravá mírná, 100. Levá 6, 120. Levý vracák, 150. Pravý vracák, neřeš, 160. Levý vracák, 200. Pravý vracák, neřeš, 60. Levá 4, 70. Pravá 5, 40. Levá 2, na, most. Levá 2, řízí, 70. Pravá 4, krátká, 30. Levý vracák, 40. Pravá 1, dlouhá, 100. A už se pomalu připravte, jo? Budeme mávat. Máváme, Valdovi. Ahoj, Valdo. Plus, dlouhá, 100. Pravá 3, neřeš, 30. Levá 4, dlouhá, 50. Pravá mírná, 100. Pravá 5, zúží, neřeš, 70. Pravá 5, brzda, 30. Levá 1, levá 4, 250. Pravá 5, cíl, dáme to ještě jednou. No a kvůli tam té chybě, že jsem si tam zkrátil tu trať tam, jak jsem měl to říznit, tak jsem neporazil Falka teďko, no. To mě mrzí. Red Star to fláká, jo. Pílko, čau čau, večerníček, jasně. Není problém. No nic moc teda, no. Jsem to měl docela dobře rozjetý, ale zkazil jsem to, no. Ale to nevadí, to se změní, tady hele gravel. Co máme za gravel? Tu Taviu, Pirka Menoko a tu Pericu. Bych měl všechno to hezky natrénovaný teďko, jo, z toho Volva. Tak dáme Taviu.
To jsem koukal, to bylo něco podobného jako ta Berica. Přesně jako ten panáček ve večerní díčkově znělce, no hlavně jako třeba to, jako takhle, jo. Průměr paže a tak, jo, to máme stejný. Pravá pět. Levá šest. Levá čtyři. Pravá dva. Levá čtyři. Pravá šest. Levá šest. Levá šest. Do přes horizont. Nemám papíry. Musím si připravit do příště nějaký. Pravá čtyři, levá tři. Že dneska už člověk dělá všechno online, že ani doma žádný papír nemám, ty. Pravá pět, levá čtyři. Levá šest, levá pět, dlouhá. Pravá čtyři, levá pět, levá čtyři, pravá čtyři, levá šest, do přes horizont, levá pět, dlouhá, bacha, utáhne, pravá čtyři, levá čtyři, pravá pět, do, přes horizont. Pravá čtyři. Levá tři. Pravá pět. Levá čtyři. Levá dva. Levá tři. Pravá dva, utáhne. Pravá čtyři, do, přes horizont, levá pět, pravá tři, pravá šest, levá pět, drž se vlevo, cíl, dáme to ještě jednou. Ty ne, klid, brzdí už. Uj, ještě že jsem to nerozbil, jsem myslel, že to rozbiju za koncem. Líbila se mi znělka, co měli na Slovensku. Ty brdě, já nevím, co měli na Slovensku ani. Nebo víš, si to teda jako nepamatuju. Asi jsem to určitě někdy na Slovensku viděl, ale... Ale vůbec si to nevybavuju teď. Pirka Menoko, tady to Falko zabalil, mám pocit, ne? Starý pán tam zapaloval lampou hvězdu. Já si to budu muset najít někde na YouTube. Tři, dva, jedna, jeď. Levá čtyři, utáhne, poloviční, pravá tři, utáhne, uklouzaná, most, levá dva, klikaté, pravá dva, opatrně, do, levá jedna, most, do, levá dva, utáhne, 50. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, stop. Vyjeté koleje, do, prodej, levá pět, utáhne, do, pravá dva, řízni, stop.
bacha, kopeček, do, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá jedna, řízni, levá dva, otevírá, pravá tři, vynáší, uklouzená, 50, levá čtyři, zúží, do, pravá šest, přes horizont, pravá pět, utáhne, stop, krátká, levá čtyři, pravá tři, do kopce, levá pět, utáhne, přes horizont, pravá čtyři, utáhne, neřeš, bacha, levá pět, horizont, bacha, bacha, utáhne tři, do, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá jedna, levá čtyři, otevírá, stop, levá čtyři, zúží, 50, pravá čtyři, utáhne, 80, dokola, levá jedna, vynáší, bacha, bacha, strom, 70, poloviční, levá čtyři, utáhne, zúží, pravá čtyři, klikaté, do, levá tři, bacha, bacha, utáhne dva, dokola, pravá dva, levá čtyři, do, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá dva, dlouhá, dokola, levá čtyři, neřeš, otevře, utáhne, tři, dlouhá, dokola, pravá jedna, 60, krátká, brzda, vlásenkou, levá čtyři, do, pravý vracák, otevírá, velké hrboly, levá tři, utáhne, 40, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, levá tři, pravá tři, utáhne, pravá tři, hodně dlouhá, dokola, vynáší. Levá tři, kope, 60, bacha. Bacha, bacha, utáhne jedna, křižovatka, odboč, levá, 60. Pravá čtyři, utáhne, dlouhá, 60. Levá tři, otevírá, 50. Pravá čtyři, pravá šest, 50. Levá čtyři, utáhne, 60. Horizont, do, pravá čtyři, zúží, do, opatrně, levá dva, pravá čtyři, poloviční. Levá pět, levá čtyři, přes horizont. Levá tři, lehce řízní, hodně dlouhá. Ne, ne, strom ne, strom ne, strom ne. Dobrý, dveře ne, nepotřebuju. Jsou stejně k ničemu. Pravá čtyři, poloviční, utáhne dva. Levá pět. Pravá čtyři, přes horizont. Levá šest. Do, bacha, bacha, opatrně, levá čtyři, neřeš, utáhne, venku pozor, strom, pravá tři, poloviční, otevírá, ale je to samej strom, ale. Levá čtyři, do, prodej, pravá tři, teď si dej hodně bacha, brzda, levá jedna, pravá tři, klikaté, levá tři, 50. Pravá čtyři, neřeš, pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři, 70. Levá čtyři, utáhne dva, do, pravá tři, otevírá. Levá čtyři, utáhne, stop. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, levá čtyři, hodně dlouhá. Utáhne tři. Pravá čtyři, lehce řízní, 80. Levá čtyři, utáhne, do, pravá dva, opatrně. Horizont, pravá pět. Levá dva, vynáší, 70. Pravá tři, klikaté, dokola, levá jedna. Pravá dva, bacha, bacha, venku pozor, příkop. Levá dva, 80.
levá 4, dlouhá, klikaté, opatrně, konec utáhne, 3, do, pravá 3, do cíle, levá 3, cíl, dáme to ještě jednou. Asi ani ne, ty brďo. Docela náročný. By si člověk ty ruce ukroutil. Jinak díky Bagirisi, díky za ten follow, já jsem nemohl odpovídat, byl jsem plně soustředěný. Jo, Falko se tady vymlátil vlastně, no, škoda. Falko trefil strom totiž tady, on má SR-ko, myslím, tady v té RZ-tě. Protože už mám minutu 47, jo. Na Martina už mám taky přes minutu. To je moc? To ne, tak to ne. To jsem myslel, že to ještě kluci stihnou třeba. A ne, nechci guards. Tak hold. Zámek nebude. Budou otevřený. Otevřený vrata. Perica, no. Bude taky. Náročných 15 kilometrů. Páně, kolik tam dám katů, to jsem zvědavej. Tři, dva, jedna, jeď. Přes horizont, 180. Levá 6. 200. Bacha, pravá 4, váže, pravá 3, utáhne, zúží, 160. Drž se vpravo, přes horizont, 80, levá 4. Pravá 5, 200. Přes horizont, drž se vpravo, 140. Levá 5, pravá mírná, levá 6, dlouhá, pravá 6, horizont, levá 5, brzda, pravá 4, dlouhá, horizont, 80, levá 4, pravá 4, horizont, drž se vpravo, vynáší, levá 4, pravá 4, 70, levá mírná, ostrá brzda, utáhne, levá 1, zúží, 50, pravá 4, rozšíří, 140. Hlavně, že tam máš ostrou brzdu, viď. Nechci tak to poslouchat. Levá mírná, pravá 5, do, teď si dej hodně bacha. Levá 1, vynáší, pravá 1, utáhne. Levá 3, řízí, pravá 4. Levá 2, neřeš. Pravá 2. Levá 2, dlouhá. Pravá 2, neřeš, otevře, utáhne. Levá 2. Pravá 5. Drž se vpravo, přes horizont, levá mírná, pravá 6, levá 5, ostrá brzda, pravá 1, neřeš, levá 6, 70, levá 3, pravá 3, rozšíří, 120, levá 3, vynáší, 160, drž se vlevo, pravá 3, zúží,
Levá 5, horizont, stop. Pravá 4, řízni, 160. Pravá 6, přes horizont, do, rovně, 200. Pravá 5, dlouhá. Pravá 3, zúží, levá 2, horizont. Levá 6, do, levá 5, 30. Klikaté. Pravá 3, utáhne. Levá 5, do, přes horizont. Pravá 3, 200. Drž se vlevo, přes horizont. Pravá 4, levá 3. Pravá 4, 180. Rovně jeď, rovně, prosím. Levá 4, řízni, stop. Levá 3, 80. Levá 5, 120. Brzda. Pravá 3, 80. Pravá 2, zúží. Pravá mírná, 120. Levá mírná, 200. Ostrá brzda. Drž se vlevo, do, pravá 2, neřeš, 200. Levá 6, přes horizont, pravá 6, přes horizont, drž se vlevo, levá 6, dlouhá, 150. Pravá 6, přes horizont, 160. Pravá 5, řízni, levá 6, horizont, pravá 6, levá 4, brzda, levá 2. Ne. Dobrý, tyjo. Jsou ty klády. Já jsem rád, že jsem se jim vyhnul hlavně. Brzda, levá 2, vaříme, vaříme, pravá 4, ale ne, 140. Ale ne. 7 kiláků, no to nebude dobrý. Pravá 6, zúží, pravá 4, 120. Levá 3, utáhne, 250. Pravá 6, levá 3, pravá 4, levá 4, pravá 6, možná 200. Levá 4, dlouhá, stop. Ostrá brzda, do, pravá 2. Levá 5, přes horizont. Pravá 3, neřeš, 200. Pravá 6, 120. Levá 6, do, pravá 6, 120. Levá 5, 140. Drž se vlevo. Klikaté, 120, potom neřeš. Musím mi to pošetřit trošku, no ale nevím, no, 7 km asi nedojedu. Do, levá mírná, 300. Pravá 6. Levá 5, utáhne, 180. Jeď ale, jeď je to z kopce. Pravá 4, do, klikaté. Pravá 3, řízni. Drž se uprostřed, 180. Levá 4. Kokeši, razdár. Čau. Hele, já nemůžu přidat, já bych to jinak uvařil. Ono to stejně nedojede do konce asi, ale snažím se to teďko aspoň trochu pošetřit, kdyby náhodou. Pravá 5, rozšíří. Levá 4, horizont, 160.
levá 6, 50, pravá 5, dlouhá, opatrně. Levá 4, 200. To je takový pěkný výletní tempo. Pravá 4, řízni. No nevím, no, 7 kiláku, no. Uvidíme, si to zdechne někde. Pravá 6, dlouhá, 80. Pravá 5, rozšíří, 80. Levá mírná. To určitě končí někde do kopce tady, co to zase, že jo. Levá mírná, 160. Pravá 6, 120. Brzda, pravá. Jaký jiný rozměr, Jacku? Tohle je ten správný rozměr právě, Šmika, ne? Levá 5, dlouhá, 160. To byl původní záměr Šneka, zajet si na pohodu, ne? Výletíček, pohodička, nic neřešit, prostě sednu a jedu. Jo, podívám se, krásná příroda, neřeším. Levá mírná, do, pravá mírná. Ostrá brzda, drž se vpravo, pravá 2, řízni. Levá 4, 150. Pravá 4, utáhne, horizont, levá 6, dlouhá, 140. Pravá 5, utáhne, no, horizont, se vyšlápneme. 250. Ostrá brzda není třeba v tomhle tempu. Levá 5, 200. Je úplně zbytečná hláška v tuhle chvíli. Přes horizont, dlouhá, rovně, 140. Ještě 900 metrů. Levá 6, ostrá brzda. Pravá 4, tak dlouhá, určitě. 300. Koukej, taková ostrá brzda, když svět neviděl. Pravá 6, 200. Tak teď už to musím, tyjo, 400 metrů, to musím dojet už. Bacha, ostrá brzda, levá 4, utáhne, levá 2, zúží, pravá 2. Tu dvojku tady, přežít. Cíl, yes. Dáme to ještě jednou? Je to tam, hele, stejně jsem čtvrtej. Peruna jsem porazil, Falka jsem porazil. No ale tak teď, na pohodu, hele, vyměníme radiátor, vyměníme pumpu. No, ale ono je to P4 ze 6, víš? Je úplně nový šnek, teďko nově založený, takže nás tam ještě tolik není. No, na šlofu skoro 2 minuty. Klády po straně trati jsou Falková práce, no, mě to vůbec nepřekvapuje. Tak, teďko dáme mega servis. Mechanici se trochu zapotěj. A co tam máme dál? Tarmac wet. Pijan na kole. A ještě v dešti. Chudák zmokne. Či bychom mu mohli dát sněhový gumy a bylo by to úplně dokonalý, ne? Odry Alpes. To je dobře, no. Tak jo. Tak doufám, že tady Falko najel a tady žádný klády nebudou. Levá 5, 70, utáhne 4, levá mírná, 250. Levá 5, utáhne, do, přes horizont, opatrně, pravá 3, dlouhá, zúží, utáhne, 160.
levá 5, dlouhá, stop, přes horizont, drž se vpravo. Jo, tady jsou balíky pět, zase, dlouhá, jo, dobře. Přes horizont, do, pravá 5. Levá 4, řízni, stop. Přes horizont, do, pravá 5, dlouhá, 200. Levá 6, řízni, pravá 5, do, levá 4, zúží, 180. Pravá 6, 150. Levá 5, utáhne 4, 180. Pravá 4, 120. Pravá mírná, dlouhá, 160. Levá 4, zúží. Pravá 3, řízni, 60. Levá 5, 70. Pravá 6, do, přes horizont, 140. Kope, do, pravá 4, levá 5, dlouhá, utáhne 3. Kope. Opatrně. Pravá 3, utáhne, přes horizont, 140. Levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 5, do, přes horizont, utáhne 3. Levá 3, dlouhá, 60. Je to nedotáčivý. Dal by to ručku. Drž se vlevo, levá 6, dlouhá, stop. Pravá 6, opatrně. Pravá 4, zúží, 80. Přes horizont. Pravá 4, zúží. Levá 3, utáhne, 80. Takový katíček menší, nevadí. Levá mírná, 200, opatrně. Retarder zprava, 200. Pravý vracák, možná 180. Pravá mírná, 160. Pravá mírná, dlouhá. Levá 5, neřeš. Pravá 6, možná 200. Levá 5, 160. Levý vracák, neřeš. Pravý vracák, možná 140. Levá mírná, 80, pravá 4, drž se vpravo, 80. Opatrně, levá 5, řízni, přes horizont, pravá 4, utáhne, opatrně, levý vracák, 120. Pravá 3, utáhne, drž se vpravo, 120. Pravý vracák. Levá 2, stop. Pravá 4, neřeš, 80, levá 6, 50, pravá mírná, 70, levá 6, na, levý vracák, 180. Pravý vracák, rozšíří, 50. Pravá mírná, do, levá mírná, 250, opatrně. Retarder zleva, 70. Přes horizont, pravá 6, rozšíří, 150. Levá 6, 140. Levá 4, hodně utáhne, na. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne. Za cílem, dobrý. Je brďo čtvrtý, 14 vteřin za Martinem, jo. A to jsem jel jak ďábel, dal jsem do toho všechno. A stejně to nestačí prostě, jo.
No, tady to asi Vitas dodrbal trošku, protože je až za mnou, takže to je jasná známka toho, že to trošku dodrbal asi. Ale kluci tady jeli dobře vyrovnaně. Tady Falco, za ním Šlofa jako vteřinka a Martin hnedka za ním má o další 3 desetinky. Jo, to je pěkný, to je pěkný. Se omlouvám za vin. To je třeba věta Falco, kterou já třeba v životě neřeknu, jo. Odry tarmac dump. To se na to dá dát za pneumatiky. Je to na intermedia. Jezdit první. No jasně, já to musím dělat jako Radstar, že jo. Takhle až bude 12.01, už to musím mít tady navolený, abych to mohl spustit. No, Šlofa dává masakr všem, ale... Jo, čau, čau, Martine, čau. Já jsem si nevšiml, jestli si to, jestli si tu byl nebo nebyl, ale... Proč si nevzal vetky? No, já jsem myslel, že to je to, dump, jako že to je takový něco mezi. No, očividně asi ne. Nevadí. To jsem si navolil, to si vyžeru. 80. Levá 6, přes horizont, 80, opatrně, levá 1, neřeš, na šotolinu, pravá 3, dlouhá. Aha, dobře, už chápu. Levá 4, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, dlouhá, 100. Pravá 3, 160. Opatrně, pravá 5, skok, 60, opatrně, levá 3, utáhne, na asfalt, 80. Pravá 6, přes horizont, 250. Levá 4, řízní, 100. Pravý vracák. Levá 1, dokola. Pravá 5, levá 5, levá 5, utáhne, 50. Pravá 2, levá 4, utáhne. Do. Pravý vracák. Levý vracák, 60. Krátká, levá 6, pravá 6, 250. Pravá 2, dlouhá, dokola. Levý vracák, 60. Levá 3, zúží, do. Pravá 2, dlouhá, dokola, utáhne, 60. Krátká, levá 6, pravá 5, do, levý vracák, 200. Levá 6, pravý vracák, 180. Pravá 6, 200. Pravá 1, 60. Pravá 6, 160. Levá 1.
pravá 6, 80. Levá 5. Pravá 5, hodně dlouhá. Utáhne 60. Levá 3. Pravá 6, 140. Pravá 6, 120. Pravá 4, utáhne, levá 4, utáhne, poloviční, 80. Pravá 4, utáhne, dlouhá. Levá 5, hodně dlouhá, konec, utáhne. Do pravý vracák, 100. Pravá 6, hodně dlouhá. Levá 4, utáhne vracák, 180. Levá 6, kopeček do pravá 4, utáhne levá 3. Pravá 5, dlouhá, utáhne, otevře, 100. Levá 5, dlouhá. Cíl. No nakonec to nebylo tak hrozný. Ty gumy byly celkem na pohodu. Dopadne perníčková zatáčka, dopadla dobře, překvapivě. A jenom 5 vteřin za Falkem. A nějakých 7 vteřin za Šlofou to jde. Alpes Rally už máme na suchu, takže tam už je to na pohodu. Volba. Personal best, je, počkej, já jsem měl personal best. A to byl jenom group, ne? Že jsem s tím autem asi ještě nejel, nebo něco, nebo jak je tam vlastně vůbec, tam je to na group a na auto, nebo na auto ne? No jasně, protože jsem jí konečně to... Konečně projel normálně, nevylítnul jsem v té zatáčce, že jo? To bylo snad poprvé v historii. 3, 2, 1, bacha, 40, retarder zprava, 50. Levá 5, krátká, pravá 3, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, minus, kope, 70. Pravá 5, bacha, levá 5, zúží, do, pravá 1, dlouhá, klouže, pravá 2, 100, minus. Traktor! Ne, ježišmarja, já teď nevyjedu. No jasně. Dobře, no. Asi jinak nepůjde tohle. Levá 4, utáhne, kope. A mi nejhorší, že to... Čekáš, že se ještě o ty svodidla třeba zastavíš a ono tě to prohodí svodidlama a pak to nepustí zpátky, že jo? To je nejvíc na prd. Pravá 4, dlouhá, dokola, utáhne, potom neřeš, 160. Klikaté, pravá 5, 150. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 200.
jasně. Pravá 5, dlouhá 120, utáhne 3. Levá 6, 70, krátká, pravá 5, do, levá 2, neřeš. Levý vracák. Pravý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 3, krátká, pravá 4, levý vracák, neřeš, pravá 1, neřeš. Stop, ne. Tak z tohohle taky nevědu. Tady je taky nějaký máslo namazaný. Se potom nedá vědět. A to bylo teda pěkně sprostý tohle. A mě podle mě někdo stáhnul normálně do propasti. To objevila nějaká neviditelná ruka. Stáhla mě do propasti. Levá 5, 60, pravá 5, dlouhá, 200, drž se vlevo, bacha, bacha, retarder zleva. Pravá 2, levá 2, 60. Levá 2, pravá 2, 80. Levá 5, 50. Bacha, bacha, pravá 6, utáhne, do, levá 2, neřeš, dolík. Levá 2, neřeš, přes horizont. Krátká, levá 3, potom neřeš, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 1. Drž se uprostřed. Takže Jack mě tam stáhnul. A ještě to tam máslaři pomazali, no. Ty se nedá odsud vyjet. Krátká, levá 5, spiknutí. Levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, do, pravá 1, otevře, utáhne, stop. Pravá 5, řízni, stop, levá 5, dlouhá, utáhne, pravá 4, utáhne, poloviční, levá 5, utáhne, levá 4, utáhne, 120. Levá 3, neřeš, pravá 1, neřeš, levá 6, 160. Pravá 4, přes horizont. Krátká, pravá 3, zúží, levá 3, poloviční, venku pozor, stop. Pravá 4, neřeš, utáhne 3, zúží, levá 5, 200. Bacha, pravá 5, neřeš, přes horizont, do, velký skok, pravá 5, 80, levý vracák. Pravá 5, levá 2, zúží, pravá 3, pravá 5, utáhne. Levá 6, pravá 6, stop. Levá 5, utáhne, přes horizont, zúží, pravá 4, neřeš, klikaté, 140. Bacha, přes horizont, levá 3, neřeš, pravá 4, klikaté, 300. Bacha, bacha. Pravá 3, utáhne, do, pravá 1, do, krátká, pravá 3, neřeš. Rovně, 160. Pravá 5, přes horizont, drž se vlevo, pravá 4, zúží, do, levá 2, neřeš. Pravá 3, 70. Levá 3, utáhne, pravá 3, řízni, levá mírná. Přes horizont, levá 4, utáhne 3. Pravá 4, řízni, 60. Pravá 5, utáhne, levá 2. Pravá 2, 40.
přes horizont. Levá 5, 100. Levý vracák, dlouhá. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, levá 3, zúží. Krátká, pravá 4, krátká, levá 3, krátká, pravá 3, levá 3, klikaté, 150. Pravá 3, dlouhá, dokola, utáhne, levá 4, neřeš. Levá 3, utáhne. Pravá 4, řízni, pravá 4, do, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 4. Krátká, pravá 3, řízni, do, levá 5, neřeš, bacha, pravý vracák, neřeš. Levá 4, levá 5, dlouhá, pravá 4, řízni, levá 3, pravá 4, řízni, 3. No, 5. místo, pochopitelně. Po tom, co jsem tam musel dvakrát využít pomoc diváků, ale škoda, no to druhý stažení, to bylo takový naprd. Dá se to dohrát jednou rukou. Kdybych to vzal jako výzvu, kdybych to třeba zkusil dojet jednou rukou. Už ztrácím nehorázný 4 minuty na šlofu. A na Martina 3.50. Tady na Vitase necelý 2. S tím by se ještě možná dalo něco udělat. Ještě je to dlouhý, tam je ta Varga Sense ještě myslím. A je 15 kilometrů. A teď bude sníh, ten já rád. Juan de Vara. To nesmíš vysílat na Twitchi, na to jsou jiné stránky. No hele, já si nikdy tím nejsem právě úplně jistý, jo, že na tom Twitchi. Ono už někdy mi přišlo, že se ty stránky jako tak nějak jako překrývají spolu. 3, 2, 1, jeď. Jaký zataženo. Šest. Pravá 5. Bacha, pravá 5, kope, levá 2, odboč. Kope, levá 6, dlouhá, opatrně, levá 6, drž se vlevo, bacha, skok, prodej, pravá 5, vynáší. Dobře. Levá 6. Trošku kopačka, a nevadí. Pravá 2, opatrně, odboč, pravá. Drž se uprostřed, jeď plnej. Dobře, plnej. Kope. Skok, možná. Levá 5, kope. Pravá 4, teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 2, odboč, levá. Levá mírná, rovně, 200.
levá 6, kope, vynáší, přes horizont, levá 6, velké hrboli. Pravá mírná, klikaté, opatrně, kope, pravá 6. Pravá 6, pravá 6. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, odboč, pravá, levá mírná. Pravá 5, bacha, vynáší. Levá 5, dlouhá. Pravá 6. Levá 5, opatrně, bacha, bacha, vhup, prodej, přes horizont, utáhne. Jak mám prodat vhup, když ani nevím, co to je? Pravá 6. Levá mírná, dlouhá. Levá mírná, dlouhá. Pravá 6, dlouhá. Levá 5, dlouhá. Utáhne, vynáší. Levá mírná. Pravá mírná. Levá mírná. Teď si dej hodně bacha, brzda, skok, prodej, pravá 3, přes horizont, utáhne. Levá 3. Pravá 6, pravá 5, vynáší. Levá 5, opatrně. Pravá 5, bacha, vynáší. Teď si dej hodně bacha, brzda, opatrně, levý vracák, hodně utáhne. Pravá 3, hodně utáhne, klikaté. Levá 3. Teď si dej hodně bacha, přes ručku, pravý vracák, levá 2. Jasně, přes ručku, žádný problém, hele. Řekni mi, kde v tom autě je, hele, já to vezmu přes ručku. Pravý vracák, přes ručku. Přes ručku, jo, hele, takhle pojď. Poslední zatáčka. Cíl. Ty brďo, šlofa to někde tady bych musel vyklopit. Protože jsem druhej. Ňup. Drobku, čau čau, dobrý večer. Hele, jde to tak nějak jako střídavě oblačno, no. Jednou dobrý, jednou horší. Prodej znamená, že máš prodat trik a vysrat se na to. Dobře, dobře, já se nad tím zamyslím. Ale zase jako na druhou stranu, jako prodat trik, jako jo, nemůžeš prodat něco, co nemáš, jo. Já mám tady jenom svoje motion křeslo, jo. To znamená motion křeslo jako křeslo, ve kterém se můžu hejbat. Jako nic neopravím, jo? Všechny tlumiče v háji. To je teda povinná RZ. Dopadu kajhu a váru bez tlumičů. Vibrační křeslo, no? Jasně. Nevidíš? Jak se mi třesou ruce, vidíš, jak to vibruje? Na té ručce. 3, 2, 1, jeď. Levá 4, vynáší 40. Levá mírná 60. Pravá 6, dlouhá, lehce řízni. Levá 6, 150. Je lehce říznu asi tomu navigátorovi. Teď si hodně bacha, brzda, pravá 2, odboč 30. No. No, nic. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, pravá 3, klame, uklouzaná, vynáší, 80.
Levá 5, opatrně, stop. Levá 4, klikaté, pravá 4. Levá 4, dlouhá. Pravá 4, dlouhá. Levá 5, 40. Pravá 6. Levá 4, 40. Pravá 5, utáhne, dlouhá. Levá 4. Pravá 4. Přes horizont, drž se vpravo, pravá 4, vynáší, levá 4, utáhne, dlouhá, 60. Skok, 180. Pravá 5, prodej, utahuje, levá 5, 50. Jo. Takový krajíček jenom tam. To hnedka stáhne. Zase někdo měl nějakou ruku namazanou od másla určitě. Levá 3, 40. Pravá 6. Pravá 3, uklouzaná, klikaté. Levá 4, 40. Pravá 5, 30. Levá 5, přes horizont, 40. Levá 5. Přes horizont, dlouhá, drž se vlevo, 40. Levá 6, klikaté. Pravá 6, dlouhá, 30. Levá 6, opatrně, bacha, bacha, skok, kope. Levá 5, dlouhá, 70. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, hrboli, 80. Levá 5, klikaté, opatrně, pravá 5, levá 5, 140. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 60. Levá mírná, skok, opatrně, 60, pravá mírná, hrboli, 140, pravá 6, klikaté, opatrně, bacha, kope, levá 5, pravá 5, 40. Skok, teď si dej hodně bacha, brzda, odboč, levá, levý vracák, drž se vpravo. Přes horizont, levá mírná, 50, pravá 5, 40. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 60. Pravá 4, 60. Drž se vpravo, přes horizont, kope, prodej, levá 4, pravá 5, 70. Levá 4, klikaté, 70. Levá 4, opatrně, vynáší, 50, levá 6, 70. Pravá 6, opatrně, skok, kope, konec probrzdi, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, vynáší, 60. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, odboč, pravá, 30, levá 3, vynáší. Pravá 5, klikaté, levá 5, dlouhá, 60. Přes horizont, brzda, pravá 4, 80. Levá 5, klame, opatrně, 120. Pravá 6, hrboli, 120. Pravá 5, dlouhá, 40. Pravá 4. Za cílem, dobrý. Jo, dobrý. Za cílem už můžu na střechu, žádný problém. Nyní už bylo všechno rozbitý. Porazil jsem Martina o vteřinu a půl aspoň. Když už nic jiného, tak aspoň tohle.
Zašlo vlastně propad na druhý místo normálně za Martina. Nečekaný, nečekaný. To bude hezký, no. Kilometrů na úplně rozbitý moutě. Je to dobrý řídící tyč je OK, no, vidíš? To jenom dokazuje, že to nebyla vlastně moje chyba. Ale byla to chyba toho auta. 3, 2, 1, jeďte rovně, 120. Levá mírná, 80. Levá mírná, jeď plnej, 140. Skok, drž se vpravo, 150. Bacha, bacha, levá 5, 50, pravá 6, neřeš, 180. Z nich je drobku právě super a tady třeba ta Varga Sense, to je úplně výborná. Přes horizont, jeď plnej, 180. Přes horizont, 120. Je takový kope, snow gravel. Pravá 6, zúží, rychlá, opatrně, 70, skok, kope, 140. Akorát teda doporučuji dostat se do ní jako v nějakém normálním stavu, jo, ne s autem, který má úplně všechno rozbitý. Kope do pravá 6, dlouhá 100. Levá 6, 100. Opatrně, levá 5, dlouhá, vynáší. Přes horizont, levá 5, 30, pravá 3, neřeš, 80. Aha, něco je špatně. Pravá 3, neřeš. Levá mírná, levá 5. Pravá 5, 60. Levá 3, utáhne, vynáší. Pravá 3, neřeš, 60. Pravá mírná, přes horizont, 60, levá 3, teď si dej hodně bacha, opatrně, vynáší, pravá 3, 50, levá 3, 50, pravá 5, dlouhá, 40, přes horizont, 70, levá 4, klikaté, 30, pravá 4, do, pravá 5, přes horizont, bacha, opatrně, pravá 3, vynáší, levá 4, 80. Levá 5, kope, 70. Bacha, skok, možná, levá 4, hrboli, 40, pravá 4, 30. Pravá 5, do, pravá 4, dlouhá. Levá 2, bacha, přes horizont, brzda, vynáší, 50. Levá 5, dlouhá, 30, pravá 4, 60. Levá 5, přes horizont, 100. Bacha, kope, 30, levá 4, neřeš, klame, uklouzaná, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 50. Drž se vlevo, levá 6, 70. Přes horizont, 40, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, Matis, ten mě, 50. Ten mě ještě předjede, jako ještě, ten tam bude v cíli dřív než já. To už mi zbývají jenom dvě herze teď. Opatrně, klame, stop. Levá 3, neřeš. Pravá 5, 40, přes horizont. Ale to už nějak moc neposlouchá, ale teda úplně nedělá přesně to, co bych levá potřeboval. Levá 4, zúží, dlouhá, vynáší. Pravá 5, klikaté, opatrně.
levá 5, opatrně, pravá 4, vynáší. Levá 4, pravá 6, utáhne, pravá 4, dlouhá. Levá 4, dlouhá, 120. Pravá 6, do, skok, kope, drž se vpravo, 70. Drž se vlevo, přes horizont, 80, levá 5, klikaté, 30, pravá 4, bacha bacha, opatrně, vynáší, 50, pravá mírná, kope, levá 5, 40, pravá 5, opatrně, 70, přes horizont, do, levá 6, 140, levá 4, klame, vynáší, 70, pravá mírná, přes horizont, 70, drž se vlevo, skok, prodej, kope, 80, skok, drž se vpravo, prodej, 40, levá 4, 50, levá mírná, drž se vlevo, přes horizont, 30, pravá 3, neřeš, 40, levá 5, dlouhá, 40, pravá 6, klikaté, levá 4, utáhne, přes horizont, 30, pravá 5, vynáší, 100. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, 40. Levá mírná, přes horizont, do, levá 4, klame, vynáší, 100. Pravá 4, hrboli, klikaté, do, levá 5, 100. Přes horizont, 40, skok, drž se vlevo, levá 5, dlouhá, 40. Pravá 6, 30, levá 5, přes horizont, 120. Levá 5, hrboli, 40, pravá mírná, 30, levá 6, 60. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, neřeš, odboč, 40. Pravá 6, 60, levá 4, vynáší, klikaté, 50, pravá 4, přes horizont, 80, kope, do, levá 5, hodně utáhne, klikaté, 30, pravá 6, 60, levá 4, utáhne, vynáší, do, pravá 5, kope, 50, pravá 5, 40, levá 4, 30, levá 6, 70, pravá 5, 30, pravá 6, dlouhá, 50, levá 5, přes horizont, opatrně, 100, pravá 4, 30, levá 5, 50, drž se vpravo, přes horizont, 50, levá 3, 70, skok, možná, 30, pravá 5, drž se vpravo, 80, levá 5, 50, přes horizont, opatrně, 40, bacha bacha, pravá 3, neřeš, 250, skok, drž se uprostřed, prodej, kope, 160, pravá 6, zúží, 70, levá 5, klikaté, zúží, opatrně, 180. Bacha, bacha, brzda, pravá 3, 30, levá 6, 40. Já jsem je chtěl trefit. To by bylo jinak fatální totiž. Pravá 4, vynáší, 60. Levá 4, lehce řízní, 60, pravá mírná, 60. Levá 6, do, levá 3, zúží, teď si dej hodně bacha, brzda, přes horizont, vynáší, 40, pravá 3, klame, 40, levá 3, dlouhá, 70. Přes horizont, pravá 6, 40, skok, opatrně, 50, pravá 5, klikaté, 30, levá 6, 40, ne, nejedu ve 3, pravá 4, utáhne, nic jsem neměnil dneska ještě, 4, já jsem 30, jenom v podstatě přijel domů, kouknul jsem na Falka, kouknul jsem na Martina 3, a pak jsem to hnedka zapnul, nic jsem tam neupravoval. 40,
levá mírná, 40, skok, 140. Kope, levá mírná, dlouhá, utáhne, 60. Pravá 5, přes horizont, 160. Skok, drž se vlevo, opatrně, kope, 140, pravá 6, 40, pravá 5, 100. Opatrně, levá 3, 70. Falcona vnějšku, to bude právě hláška, kterou budu mít hodně často. Pravá mírná, 80. Pravá 6, opatrně, hrboli, skok, 60. Pravá 4, zúží, vynáší, 80, do. Levá 4, 30. Pravá 5, 30. Přes horizont, do, pravá 5, 50, pravá mírná, 40, levá 5, opatrně, most, do, pravá 2, neřeš, odboč, pravá, 70, pravá 5, neřeš, 80, skok, cíl, jupí. Valda v okně. Inspirace na V4. Valda v okně. Takže co mám barevný? Mám barevný? Jo, takhle poruchy auta, no. Ty tam hrajou všema barvama. Ale teď je to, teď je opravdu, jo, neopravím ani všechno normálně. Tlumič tady. Kolik schválně dostanu, když opravím ten tlumič? 60 sekund. Tak a teď je otázka, jestli mi těch 60 sekund stojí za to, abych šel do té power stage, jakoby s popraveným autem úplně. Já je dostanu na té power stage, jasně, no, to je blbý. Takže takhle ne. Takhle ne, hoši. Musíme to udělat jinak. PP, tlumič, PZ, no. Tlumiče, no za to může tam ta Kuandovára, nebo co to bylo. A to celý zavinila. To mi odešly všechny tlumiče. Tak jo, Šourkov, Power Stage, let's go. Tady není Falco. Zeprv bude, za chvilku. Tady někde bude taky stát, ne? Mám pocit. 3, 2, 1, 40, pravá 5, 250. Přes horizont, 100.
levá 2, řízí do pravá 5, 120. Levá 3, 70. Levá 6, 100. Pravá 6, utáhne, dlouhá, 60. Pravý vracák, 70. Levá 3, 100. Levá 3, 30. Mí, vole. 4, 30. Pravá mírná, 100. Pravá 6, 40. Pravá 5, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 4, utáhne. Přes horizont, 30. Levá 3, 70. Dává. Levá 6, přes horizont, 60. Levá 3, 70. Levá 6, dlouhá, 80. Levá 4, do pravý vracák, na most, 40. Ne, to jsou svině. Dobrý ty, já myslel, že trefím. Pravá 2, 30. Levá 3, 40. Levá 3, 50. Levá 3. Levá 3, dlouhá, utáhne, 120. Tady hodně lidí skončí. Levá 4, 40, pravá 2, 50, levá 6, do, pravá 5, bacha, do, levá 2, pravý vracák, 70. Ne, proč? Pravá 3, dlouhá, do, levá 2. Levá 4, hodně utáhne, 60. Levá 4, 50. Levá 6, 50. Levá 2, 30. Pravá 3, 30. Přes horizont, 100. Skok, 250. Pravá 2, 80. Pravá mírná, 40, levá 6, 80, levá 3, do, skok, 80, levá 2, řízí, 30, pravá 6, 50, levá 6, 60, pravý vracák, 30, levá 5, 60, pravá 2, řízí, do, přes horizont, 70, pravý vracák, zúží, 40, levá 4, 120. Levá 4, zúží, do, pravá 3, utáhne, 30, levá 5, 30. Pravá 5, 50. Levá 3, do, kope, 60, levá 4, utáhne, 160. Pravý vracák. Cíl. Cíl. No, čtvrtej. Škoda. Ta první půlka byla hezká. Tam i na šlofu jsem ztrácil nějakou vteřinku. A pak jsem se zbláznil samozřejmě, protože jsem viděl mezičas a chtěl jsem to hrozně dojet, že jo. Matys, druhá rána, ale furt jede. Krávy v bundách. Tak power stage asi nevyjde úplně. I když šance žije, pokud to teď ještě všichni pokazej, jo. Tak pořád můžu v té power stage jako nějaký budík sebrat.
No a to bude pro dnešek asi všecko.